Všichni jejich soupeři a kandidáti na druhé místo ovšem ztráceli ve vzájemných utkáních, když Rehradice doma jen remizovali s rezervou SK Líšeň 2-2 a FK Kunštát také doma odevzdal 2 body za plichtu s Miroslaví 3-3. V konečné fázi to znamenalo pro kuřimské barvy přeskočení druhých Rajhradic na druhé místo, které do té doby bylo propachtováno po mnoho kol právě pro Rajhradice a které si na začátku této soutěže brousili zuby i na možný postup do krajského přeboru. 25. kolo se hrálo 9. června a FC Kuřim v něm zcela deklasoval FC Miroslav u nich doma 0-7. Kuřimský brankostroj začal již ve 4. minutě Jan Janda. O 5 minut později na 0-2 zvýšil Jan Nespěšný. Na poločasových 0-3 upravil v 37. minutě Vít Kratochvíl. Ve druhém poločasu, 3 minuty po zahájení hry, dal Jan Janda svou druhou branku utkání a zvýšil již na 0-4. Ale zdaleka to nebylo všechno, neboť na 0-5 zvýšil Jan Nespěšný, v 68. minutě dosáhl Jan Janda na hat-trick svým třetím gólem v utkání. Na konečných 0-7 navýšil v 72. minutě Levon Hovhannisyan, jen se tak stal i dobrým příkladem pro mladší žáky, jak se to má hrát a střílet, které velmi dobře trénuje. V ostatních utkáních jejich rivalů Líšeň rozdrtila Žebětín dokonce 8-0, Kunštát vyhrál ve Šlapanicích 0-1, Stal Brno porazil doma FK Znojmu 4-2, ale co bylo pro kuřimské nejdůležitější, tak Čechy zastávka porazila výrazně Rajhradice 4-0 a kuřimští si tak upevnili druhou pozici, která jim byla po většinu soutěže zapovězena právě Rajhradicemi. V posledním 26. kole se hrálo 15. června a FC Kuřim v něm hostil SK Šlapanice. Byl špatným hostitelem, neboť jim opět nadělil značnou nakládačku v podobě výsledku 6-1. Jako první právě svým žáčkům, které dobře trénuje, ukázal, jak se střílí góly už v 5. minutě Levon Hovhannisyan. V 26. minutě zvýšil na 2-0 Jan Janda. V 45. minutě uzavřel poločasové skóre Jan Nespěšný. Po změně stran to byl v 51. minutě Robert Bílý, který zvýšil na 4-0. Čestný úspěch hostí vsítil v 57. minutě Patrik Piják. Jenže na hat-trick měl tentokrát je záluzk Robert Bílý a tak na konečných 6-1 upravil dvěma střelenými brankami v 69. a v 87. minutě. FK Kunštát doma prohrál s vítězem první A třídy Startem Brno 1-6. Líšeň prohrála ve Znojmě 1-0 a Rajhradice potvrdili útlum ve finálové části letošního ročníku, když doma prohráli s Novosedlemi 1-4. Takže po 26 kolech vyhrál soutěž Start Brno s 69 body a tím ji automaticky postupuje do krajského přeboru. Druhý skončil FC Kuřim s 53 body, tedy lehce pod čarou. Jak jsme již hovořili s vedením klubu letos na jaře, na postup si nedělali ani moc velké naděje, neboť na to, aby si hráči vybojovali postup, musí stačit sami, nechtěli přijmout nebo nepřijímají v FC Kuřim žádné krajánky, jako tomu bylo například donedávna v Tišnově, na to v Kuřimi není zde totiž ani žádný výrazný sponzor, takže hráče nemá kdo platit a ti, co hrají, hrají především srdcem. Třetí skončil TJ Rajhradice s 640 body. Těch 7 bodů ztráty na Kuřim nazbírali právě v posledních 3 kolech. Čtvrtý skončil FK Kunštát, který byl o druhou pozici v této soutěži také dlouho ve hře. Pátá rezerva SK Líšeň sice kuřimské trochu pozlobila, ale nakonec se velmi záhy ukázalo, že z tohoto mraku nic pro druhou pozici nehrozí. Takže soutěž sice skončila, ale ne celková uzávěrka.
Již na jaře, na začátku soutěže Moravskoslezské fotbalové, řízené Českomoravským svazem, se nečekaně odhlásil do té doby vedoucí tým soutěže FK Tišnov, protože hlavní sponzor ztratil zájem o další dotování tohoto klubu. Tím tedy tišnovští ztratili i hráče hrající jako krajánci za peníze, nikoli v srdcem a podobně. Takže už v dalším průběhu jarní poloviny soutěže nehráli, všechny jejich podzimní zápasy byly anulovány a automaticky tak sestoupili do krajského přeboru Jihomoravského kraje. Dalším velkým a značně překvapivým rozhodnutím, jak se říká od zeleného stolu v krajském přeboru, bylo totiž, že se mimořádným postupujícím do divize stala Dosta Bystrec, která nahradila jeden z jistých účastníků příštího ročníku, který nám není znám, který z neznámého důvodu odstoupil. Tím se uvolnilo jedno místo v krajském přeboru Jihomoravského kraje, které řídí výbor krajských soutěží, a postup nabídl druhému celku první A třídy skupiny A, kterým se právě v závěru soutěže stal FC Kuřim. Vedení klubu nabídku krajského svazu přijalo a tak se stal tým, jenž se poctivě snažil o dosažení nejlepšího výsledku v první A třídě, i když nemohl být prvním, byl odměněn druhým místem postupujícího do krajského přeboru. V posledním utkání tedy hráli ve složení Michal Zich, Tomáš Peřina, Karel Kozumplík, kapitán Tomáš Kupský, Robert Bílý, Roman Petrila, Jan Janda, Jakub Hanus, Tomáš Hájek, Jan Nespěšný, Vít Kratochvíl, Pavel Halouska, Daniel Babák, Michal Škára, Levon Hovanisjan, Matěj Morkus a Ladislav Cimbálník. Nejlepším střelcem soutěže byl Tomáš Moca ze Startu Brno, když nastřelil 30 branek. Nejlepší střelec FC Kuřim byl Jan Janda se 14 brankami a Tomáš Dvořák se 7 brankami. Dále jsme zjistili, že v srpnu do Kuřimi přijede k prvnímu kolu Ráječko, patrně ve druhém kole se střetne FC Kuřim v derby s FK Tišnov v Tišnově. Před několika lety bylo v Tišnově na tomto derby téměř 500 000 diváků. Co říkáte, kolik jich bude letos?